Tak, já vás tady vítám. Jak mě představil kolega, moje jméno je Kristýna Baštářová. Co dneska uslyšíte, tak je o sedavém zaměstnání. Předpokládáme všichni, co jste tady, tak asi hodně často sedíte, jinak by vás to zřejmě nezajímalo. Je tady někdo, jen tak se zeptám, koho bolí třeba záda? Dobře. Máte zhruba tušení proč? Zesezení? Může to být jiný důvod, je to úplně v pohodě. Jako. Ještě se tam, kdo sportuje, třeba tak pravidelně každý den hodinu. Tak každý den se dá, dobře, tak jo. Tak, čím se vlastně zabývám já, a proč si neříkám trenér nebo fyzioterapeut, jsem takový mezičlánek mezi fyzioterapeutem a trenérem v posilce. Ten v posilce vám spočítá, kolik uděláte dřepu kliků, tu techniku už tak moc jakoby neřeší, naštěstí už se trošičku láme, takže už můžete najít takový trenéry, který nějakým způsobem tomu rozumí víc. A zase fyzioterapeutem jdete až v případě, jako kde vás opravdu jako si říkáte, že už máte nějaký jako problém. Takže já jsem něco mezi. Buď to jdete po fyzioterapeutovi ke mně, abyste dokončili kdyby tu léčbu, anebo když víte, že vás bolí záda, stačí to nějakým způsobem rozcvičit, že to není nějakým způsobem jako větší problém. Tak tady jsem já. To, co vidíte tady, tak je taková ta klasická fotka před a po. Já doufám, že to je jasný, jo? Tady se usmívá, tak hádám, že to je po. Já myslím, že je to vidět, mám tam trošku jako to slunko. Ivy vyrostl. A já jenom říkám, tohle není můj klient, to jsem našla někde na internetu, jo, takže já můžu jenom hádat. Nicméně si myslím, že vzhledem k tomu, že se usmívá, tak tam na té druhé postavice je se sebou spokojen. Vidím rozdíl, že se oholil chlupy na hrudi. A potom, proč vám ten vlastně obrázek ukazuju, že mně se líbil víc tady. A to proč, tak je to z toho důvodu, že on si tím cvičím tady na tomto obrázku zvýraznil svoji skoliozu. Takže když se podíváte, že jeho levá ruka je víc ve vnitřní rotaci a vejš, než ta pravá ruka. Než začal cvičit, tak to mělo v pořádku. Tak to je jenom důvod, proč říkám, že tomu ty trenéři v těch fitkách ještě tak úplně nerozumí a zapomínají se dívat na nějaký případek, na který by se dívat měli. Rozebereme si váš den. Tak, 8 hodin spánku, takový průměr doporučeného času. Máme? Kolik? 6? 4? 10. Co se mají rádi? 10? Dobře, budu vycházet z toho, že doporučovaný čas vědecky nějakým způsobem prokázaný je 6 až 9 hodin, takže řekněme 8. Samozřejmě během toho spánku je to regenerace, ale nehýbete se, takže jenom ležíte. Potom práce, oběd a doprava do práce. Jezdí jen na kola do práce, nebo všichni autem, šalinou, tady u vás tramvají, ne? Tramvaj, jo? Tak, v Plzni tramvají, dobře. Takže pokud jdete autem, tramvají, vlakem nebo něčím jiným, tak pořád sedíte. Je to vlastně takový pasivní způsob přenosu do té práce, pak máte pár kručků, když si zaparkujete co nejblíž u vchodu samozřejmě, abyste do té práce jako se nemuseli tolik nadřít, a pak sedíte v práci, občas někam dojdete, na záchod třeba, oběd, taky sedíte, porada, sedíte a zase jdete z práce. Pak jste se někdo přihlásili, že máte ten pohyb. Při otázce na pravidelnost ruce trošičku poklese dolů. Takže tohle je tak zhruba hodinka a půl myšleno aktivního pohybu přes den. No a potom co děláte po práci? Sedíte doma? Jdete na pivo? Do kina? Pracujete? Zase tam máte ten pasivní způsob trávení toho dne. Co se s tím tělem potom děje dál, tak vlastně sedíte a máte tam pasivní, asi jste bez pohybu. Tady jsem si dovolila nakreslit nějaké vaše typické pozice. Možná někdo má ještě nějakou lepší oblíbenou, a jsem se snažila jako vypíchnout ty nejoblíbenější. Tak, na tom obrázku úplně vpravo, to je takový typický, jak se chcete přiblížit k tomu počítači, pokud pracujete na počítači nebo i s nějakým papírem, že se vlastně předsouváte k tomu, abyste na to líp viděli a dokázali z toho něco vyčíst a líp popřemýšlet, ještě má jak kdyby nohu přes nohu. Na tom druhém obrázku už se to vzdali, už vás to nezajímá, co na tom monitoru se sunete se v té židle, jenom si odpracujete tu svůj 8-hodinovou pracovní dobu a potom ještě doma. A ten třetí případ, to jsou většinou slečny, které mají zafixované, že k ním přijde ta babička, takhle píchne mi z lopatky a řekne narovnej si, tak mi dělají tohle. Jak by měla ta páteř vypadat, to se asi všichni pamatuje ještě ze základky, že mám ji dvakrát esovitě prohnutá. Jo? Takže když se podíváte na ty tři obrázky, tak ani jedna to tam nemá. Co se tam potom děje samozřejmě s tou páteří dál, že tam vzniká nějaký výhřezl plotýnek, to si potom ještě řekneme dál. Takže, jakože jsem se bavila o tom, že to je vlastně statický trávení dne. Tak, když si vzpomenete, co se vám stane s rukou, pokud si ji zlomíte, tak první co, tak si dáte do sádry, jdete k doktorovi.
co se děje potom, když tu ruku máte v sádře, tak to vaše tělo se vám vlastně snaží nějakým způsobem tu situaci zjednodušit a přizpůsobit se těm požadavkům, který kladete na tu ruku. To znamená, pokud já po té ruce chci, aby se nehýbala, tak to tělo vám to začne fixovat zevnitř. Nejenom, že tam je ta sádra, ale nějakým způsobem tam prorůstá vazivo, ochabuje tam svalová tkáň, protože vy svaly vlastně nepoužíváte, takže proč by tam byly? Takže to tělo je pošle pryč, proroste to tam tím vazivem, takže vy si pak vzpomenete, že pokud tu sádru sundáte, tak máte nějaké rehabilitace. Musíte znova ten pohyb, ten rozsah toho pohybu vlastně získáváte, učíte se znova, nabíráte znova tu sílu. Naštěstí to tělo je zase jako tak úžasný v tom, že vám to taky umožní. Když se pak ale vrátíte k těm pozicím, tak pokud vy sedíte takovýmhle způsobem třeba během toho dne v té své oblíbené pozici dost často, tak to tělo vám dělá to stejné jako s tou rukou v té sádře. Není to tak vizuální, že byste z toho všimli, a nějakým způsobem to tam efekt taky má. Takže vy potom už nemáte plný rozsah té páteře, většina lidí má takový jako kdyby hrb na zádech a když se chce narovnat, tak udělají toto, ale už nedokážu udělat ten zákon v horní páteři a dělají to v lordóze, v té bederní části páteře. Další síle, co tam působí, tak když si vezmete, že si dáte koště takhle na ruku a budete s tím balancovat, říkáte v plzní koště. Rozumím. I balancovat. Takže pokud máte nějakou tyč na ruce, třeba koště, tak budete balancovat, tak vám jako potřebujete takový malý síly, jo? Je to v pohodě, taková hra. Jakmile se to koště víc vychylíte, tak víte, že musíte víc zabrat, abyste se nějakým způsobem dostali znova pod to těžiště koště a to koště vám nespadlo. Pokud sedíte v nějaký ty nepřirozené pozici, kde ta páteř nemá tu šanci být nad sebou, ty obratle, obratel nad obratlem přímo tak, jak mají být poskládaný, tak vy musíte nějakým způsobem v tom těle zase zabrat, aby vám to koště vlastně nespadlo, což je tuhle chvíli ta násada, je vaše hlava. Zajímavý přirovnání. Takže to, co tady vidíte, ty červené čáry, tak to jsou vlastně ty svaly, které vás tam tu chvíli musí podržet proti té gravitaci, protože vy to těžiště toho těla, z toho, jak když stojíte normálně nebo sedíte normálně, máte vlastně přímo pod sebou, tak vy ho vychýlíte dopředu a něco, to vám se musí vysvětlovat, to musí udržet. Tak, dále, když nebudete sedět správně, tady si můžete na tom druhém obrázku, jak je to zelený, tak tím jsem chtěla naznačit, že tak by to mohlo být. Jakmile je to červený, tak by to být nemělo, pokud je to modrý, tak je to ochablý. Takže ten druhý obrázek, ten zelený, tak tam je naznačený, že ta páteř je dvakrát esovitě prohnutá, to těžiště tam funguje a ty svaly, které tam jsou naznačený, tak nějakým způsobem můžou kooperovat. Ta kooperace je důležitá, jak už jsme se bavili o tom trenérovi na začátku, pokud on to nebude nějakým způsobem na to brát ohled, tak tam vzniknou svalové disbalance, jako můžete vidět na tom prvním obrázku. Nemluvím moc rychle. Dobře. Takže, co vidíte na tom prvním obrázku? Dokáže to někdo popsat? Pruse. Pruse, dobře, díky. Někdo jiný, kdo už to neviděl? Já se zeptám cíleně tady. Vůbec nevím, dobře. Popíšu, co tam vidíte. Je tam postava z boku. To vidíme všichni? Je rozkrojená vlastně takhle a vy vidíte tu půlku. Tamto nahoře, tady ten oblouček, to je bránice. S tím pojmem se někdo setkal už. Bránice je zde, je to nádechový sval. Nádechový tím myslím to, že pokud se nadechuju, nezvedá se mi hrudník, ale ten nádech je do břicha. To je takový základní, prvotní, takový ten aha efekt, jakože si pak lidi uvědomí, že vlastně dýchají do hrudníku. Za chvilku zdůrazním, proč je to důležitý. Pánevní dno, to je ve spod, zase taková městička svalů, když to řeknu hodně blbě, ten nám drží orgány uvnitř těla, aby nevypadly ven. Jsou tam samozřejmě jiné systémy, ale pokud by tam nebylo, tak se tam nemá moc o co opřít. Podél páteře jsou takový malý svaly, který vás drží v nějaký zpřímený pozici. Nejsou to takový ty buřty, co jsou podél páteře, které jsou hodně vidět, to už je potom nějaká svalová disbalance. Tyhle svaly jsou takový nenápadný, nemělo by to jako vylíst. A potom ten nejdůležitější sval, co myslíte, co je na břiše nejdůležitější sval? Co? Který? Břiší sval. Ano, ty jsou samozřejmě. Hluboký, tak který? Tam jsou dva hluboký, a to je jedno, dobře, už hodně zabíhám. Tak, nejsou to ty buchtičky, to vás možná překvapí, a je to ten sval, ten hluboký, co jde jeho vlákna dolů vlastně takhle. Takže nejdou z vrchu dolů, ale jdou okolo. Jak to potom funguje? Většinou tady vidím chlapy, takže když si představíte píst u auta, tak když vám ten píst vlastně takhle jde dolů, tak vám tam v tom pláště vzniká nějaký tlak zevnitř.
ten tlak zevnitř, když potom funguje správně, tak vám vlastně podpoří i tu páteř zevnitř. Takže na tom prvním obrázku můžete vidět trajektorie těch pohybů, když máte jakoby tohle třeba držení, ta bránice nemůže fungovat dolů, ale funguje tímto směrem, pánevní nohy je taky naklopený dopředu, pokud se nadechnu, když se nadechnu tou bránicí, všechno tlačí ven. Pak vzniká takový ty postavy, které jsou sice hubený, ale tady jsou jak kdyby zcvaklý a tady jim pak leze takový to bříško a přitom ten tuk tam není, tak je to většinou tenhle ten případ. Tady můžete potom vidět, jak ty síly fungují. Je tam funkční ten vnitřní sval, ten transverzus, takže ty síly se tam krásně vyrovnají. To tělo je podpořené, prakticky nulová energie vydaná na to, abyste stáli a nebolí vás záda. Je to jasný, to je docela důležitý. Je to takový to core, jak je takový moderní, jakože hluboký stabilizační systém, funkční trénink, core, střed těla, takový ty věci, tak to je přesně tohle z toho. Takže, když se pak podíváte zpátky na ty své oblíbené pozice, tak se tam stává to, že vlastně přetěžujete nějaký konkrétní skupiny svalů. Často to bývá právě, že to rameno vleze nahoru a dopředu, to znamená, že ty antagonisti, co jsou na zádech, potom ochabnou. Stejně tak, když sedíte celý den, tak vlastně tu nohu máte ve flexi. Fyziologicky by mělo být možný, že pokud já stojím a zanožím, tak mě ta noha jde na nějakých 10-15 stupňů, aniž bych musela pohnout pánví a prohnout se v bedrech. Což dneska moc lidí neumí. Já si myslím, že tohle je taková jedna věcička, kterou bychom si tady mohli všichni vyzkoušet. Takže když se postavíte, všichni, chytnete si tu pánev, abyste si ji udrželi na místě, takže jedna ruka je vzadu a tlačíte si ji vlastně dolů a teďka si vezmete jednu nohu a chcete ji dát dozadu, aniž by vám to pánev takhle ujela a tu nohu chcete do nějakých 10-15 stupňů. Tak většina z vás ucítí, že to najednou jako kdyby chce jít dozadu. Pokud ne, tak to děláte blbě. Vy vlastně při tomhle tom pohybu jste mě cítí, že aktivujete to břicho, že vám drží tu pánev tam, kde má být a tou nohou jdete dozadu. Tak nevím, můžete se sednout. Sval je na krku, pokud máte tu hlavu v nějaký pozici, která už je prostě mimo osu, která je ucho, rameno, kyčel, koleno a kotník v jedný přímce, tak pokud by už vlastně tu hlavu máte nějaký způsob předsun, tak se namáháte ty krční svaly. Co tam je takový nebezpečný je, že vy teďka třeba jste v pohodě, když vás teď většinou bolí záda, ale začíná to jenom tou bolestí. To je takový první příznak toho, že to tělo se vám snaží říct, že tam je něco v nepořádku, abyste to začali řešit. Pokud to nebudete řešit, dá se to řešit třeba samozřejmě práškama, že to vlastně necítíte, ale vy vlastně odsouváte, jako kdyby ten problém, neřešíte tu příčinu a potom to může nějakým způsobem třeba vás dožene, já nevím, v 50-60 letech výřezem plotýnky nebo nějaký takový věc, já vlastně chci strašit, ale jenom vám říkám, jak to funguje. V tom druhém sloupečku jsou ty ochablí, což je potom ta bránice, jak jsem říkala, transverzus, dolní fixátory lopatek a všechno. Je to z toho důvodu, že vy jak sedíte, jak se zroutíte, teď ta bránice se nemá o co opřít, vy se zmáčkete ten hrudník dovnitř a už to nefunguje, už se tam nedechnete, už tam není prostor. Mám vám nechat, když tak dotaz, prostě na dotazy, kdybych jela moc rychle. Asi v pohodě, dobře. Tak, jaký to má potom ty zdravotní následky? Tady vidíte nějaký způsob, co vás teda ovlivňuje. Pokud máte sedavý zaměstnání a nemáte tam nějaký základní pravidla, který dodržujete, RSI, s tím pojmem jste se setkali, jsou ty krátký opakované pohyby, pravidelný, že třeba když klikáte na myš, nebo jezdíte prostě po touchpadu tím prstem a podobné věci, tak vy vlastně furt děláte celý den takový mikropohyb a děláte ho furt. Taky opakovaný pohyb. Takže vy nějakým způsobem přetěžujete tu svalovou skupinu. To přetěžování nemusí být jenom o tom, že pokud jako zvedám činku a že si myslíte, jako, že když to budete dělat takhle dlouho, že se přetěžíte ten biceps, a vy si můžete přetěžovat i malinký skupinky těch svalů. Potom z toho vznikají právě nějaké ty bolesti lokte, problém, že máte nějaký syndrom toho utlačeného nervu, karpální tunely a podobné věci. Dále tam je ta statika, která si nějakým způsobem bere daň na tom, že vy, pokud se nehýbete, a to tělo je stvořené k pohybu, jiným způsobem nefunguje, tak neprobíhá látková výměna v tom těle.
Takže, když máte ty vnitřní orgány, tak na ně musí působit stres. Teďka nemyslím stres, že nebudete řvát, prostě musíš makat, dělej. Ale vy ho chcete zmáčknout ten orgán a povolit. Zmáčknout a povolit. On sám to neumí, to srdce to samé jak kdyby neutáhne. Takže v tím, jak prostě třeba venku běžíte nebo nějaký sport děláte, tak nějakým způsobem tam ta pumpa už funguje. Není to jenom o tom, že to srdce to všechno utáhne, ale jak jistě znáte, tak ten sval, když se stáhne, tak pomáhá tomu srdci, aby tam ta krev v těch žilách proudila taky. Vadný pozice, tam jak jsem si ukázal na tom obrázku předtím, tak tam jsou právě nějaké ty stažený svaly, ochablý svaly, který potom, když už se s tím snažíte bojovat, jde třeba do toho fitka, máte tam toho trenéra, který vypadá taky takhle, tak si řeknete, dobře, takhle vypadat nechci. Chcete vypadat, abyste byli hezky vyrovnaný, aby ty ramena nebyly nahoře, aby nebyly vepředu. Jo, normální člověk vypadá přirozeně, takže tam přijde taková korba a si řeknete, super, takhle chci mít takovýhle svaly taky. Ty svaly já proti svalům nic nemám, naopak, akorát to chce trošičku nad tím přemýšlet. Izometrické zatěžování, zase pokud sedím, ten sval pracuje celou dobu. Vy si toho nevšimnete, protože vám jako, vy když vidíte činku a jdete s činkou, tak si řeknete, já si teďka pracuju, ale už si nevšimnete, že ty svaly pracují, když sedíte a jste v tom předklonu. Záda navíc nevidíte, takže i hůř vnímáte a ten sval tam jde celou dobu. Něco vás tam držet musí. Nepoužívání plného rozsahu, tam potom, když se vezmete, že jste celý den takhle, tak kdo z vás jako za ten den něco někomu dá? Řekne, návem si a udělá opačný pohyb. Jo, je tam pořád to stejné, jako musím pracovat, musím mít ty ruce tady. Takže vy s tou rukou potom už jako horko těžko budete chodit někam dozadu a pokud budete chtít, tak uděláte tohle zase, že se prohnete. Jo, zase stejně, jako jsme to dělali třeba s tou nohou. Tak, co to má potom za ty následky? Už jsem to nějaký zmínila, co jsem se ještě nevyjadřovala, tak to jsou samozřejmě hemoroidy. Bolesti zad, to tady známe, z toho můžou vznikat bolesti hlavy, tam je to trošku složitější, tam těch příčin je spousta, ale i to, že máte stažený svaly v krční části páteře, může evokovat, nebo spíš evokuje teda bolesti hlavy. Spazmy těch svalů potom, to je pro vás možná důležité, jestli nejste zvyklí se hýbat pravidelně, tak u těch lidí, kteří si pak řeknou, půjdu se zacvičit, něco pro sebe udělat, tak oni zajdou, přeženou to a pro ně je strašně jednoduchý to přehnat, protože jak na to nejsou zvyklí, tak to tělo najednou, když potom svalu, co není zvyklý se hýbat, po něm chcete práci, tak se stáhne a řekne, ne, já už nechci a zůstane v tom spazmu. Takový křeči, jako kdyby. A to vám potom ještě způsobuje jako kdyby další bolest. Takže pro tady ty lidi je spíš jako kdyby důležitější, aby nějakým způsobem jako se nepřepínali v klídečku, nemuseli jako postupem času, jenom se tak jako zvykali. Je to úplně stejně jako u všeho. Když budete jíst chili papričky, tak se taky nedáte hnedka několik tisíc milik. Jo, takže z všeho, všeho s mírou. Vysoký krevní tlak je spojený také s tím, že to je vlastně statika, že vy tomu srdci nepomůžete. Cukrovka jasná, rakovina, jsou nějaký výzkumy, které to potvrzují. Rakovina tlustého střeva hlavně. Pak ještě plic a myslím, že dělohy tam bylo nějak potvrzené. Tak. Jo, ještě k té hypoafferentaci. Vy vlastně s tím pádem i takzvaně otupujete, že tím, jak se nepoužíváte to tělo, tak vy už potom ztrácíte takzvanou pohybovou inteligenci a ty přenosy zvenku do mozku už nejsou tak přesný, takže vy potom už nepoznáte třeba, nebo ty lidi, co mají ten problém, tak už nepoznají, jestli jsou rovně nebo nejsou a to tělo jim třeba říká, že toto je pro ně ta optimální pozice. Přitom to vůbec není pravda, takže to je nebezpečný. Tak, homositeru sexu představuje já. Vy máte vlastně na výběr, že buď to počkáte, až ta evoluce to nějakým způsobem vyřeší za vás a budete se modlit, aby byla hodně rychlá, aby vás ty záda přestaly bolet co nejdřív a to tělo se vám vlastně přizpůsobilo na to, že sedíte. Takže ten člověk podle mě pak bude vypadat nějak takhle. Už bez těch zdravotních problémů předpokládám, že ta evoluce potom vyřeší ty hemoroidy, karpální tunely, bolesti hlavy a takové věci. A na něm se krásně můžete všimnout, že jak nepoužívá nohy, tak je má tenoučký, hemoroidy, má povolený to břicho. Dvakrát esovitě prohnutá páteř, kterou jsme zůstali během evoluce, aby jsme mohli mít nějakou vzpřímenou lokomoci, tak zmizela. Ten hrb, co má nahoře, to je vlastně tady ten začátek krku, takže to je právě to předsouvání té hlavy. To, co má ucha, tak to je rameno. To se trošku právě posunu nahoru a dopředu. No a potom tam jsou ty karpální tunely jakoby zvýrazněný, že tam je to trošičku nadřený a hlavička taky, no, tam trošku brečí. Statistika je poměrně jasná.
Tady je třeba zajímavý, brala jsem to z roku 2013, to jsou dostupné data z UZIS pro Českou republiku, kde jsou s výskytem nejčastější nemoci dýchací soustavy, takže asi chřipka, tak jsem doma, ale v počtu dnů, které jsou výrazně vyšší, jsou nemoci svalové a kosterní soustavy a pojevové tkáně. Přímo je to vtipný z toho důvodu, že když jste žena a chcete získat zaměstnání, tak se vás zeptají, kdy chcete mít děti. Pokud se podívám na těhotenství, porod a šesti nedělí, s kterým ty ženy vlastně stráví doma na té placené dovolení nebo nemocenské, jak to nazvat, tak je to o dost míň, než když stráví s tím pohybovým aparátem a nemůžou pracovat. Takže takový na zamyšlenou, hlavně pro ty manažery firem, až se budou příště rozhodovat, jakým způsobem pokračovat dál. Tak, co se týče, teď už vás tady nestraším, ergonomie pracovního místa. Pojem ergonomie to asi známe, že jo, nemusím vysvětlovat. Takže, co vy byste tam měli řešit, to taky nemusím říkat, to si najdete na internetu, takový ty vychytávky, to, na to tady dneska taky nebude prostor. Ale co je zajímavé, na co se vás zeptám, paní nemá opěrku hlavy, proč myslíte, že ji nemá? Mlč. Mlč říká. Ano. Jo, super, super. Tak tady v Plzni dobrý. Když se vezmete, když stojíte, tak tu hlavu taky držíte. Ani vás nenapadne, že by tady někdo měl stát a takhle vám tam jako držet tu oporku. Tam má smysl až v tom případě, když vy pracujete nějakým způsobem dlouho, chcete se odpočinout a nenapadne vás nic lepšího, že si chcete opřít dozadu. A ta židle vám to umožní. Tam v tom případě už ta operka má smysl, že se tam prostě vyvalíte. Jak sedí paní? Paní sedí celkem dobře, mohla by se sundat ty boty, aby neměla ty kozačky, nějakým způsobem tam kompenzuje tou lavičku, ale mnohem lepší by bylo boty sundat. Výzkumy dokazují, že pokud slečna takhle sedí, je tam stejný tlak na páteř, jako když stojí. Pokud se naklopí dozadu s rovnou páteří, je ten tlak na plotínky ještě o něco menší, ale v momentě, kdy se nahrbí, tak už tam nějakým způsobem se několikanásobně zvyšují procenta zatížení plotének a potom ty výhřezy. Tak, pokud vy se rozhodnete nějakým způsobem hýbat, tak jakýkoliv pohyb vám vlastně zlepší ty... zlepší. Pokud ještě nemáte, tak s vysokou pravděpodobností ani nezískáte problémy v tom prvním sloupečku. Takže jakmile se začnu jezdit na kole, cokoliv, nějakým způsobem se pravidelně hýbat, tak vám se zlepší prokrvení, kondice, líp se vám dýchá. Hemeroidy byste taky nemuseli dostat, a u toho kola zrovna nevím, tam se sedíte. Cukrovka druhého typu se tím vlastně řeší, obezita jasně, rakovina už jsem mluvila. Pokud máte nějaký problémy s toho druhého sloupečku, tam už je na zvážení oslovit nějakého profesionála, ať už kvalitního trenéra, hodně kvalitního, nebo fyzioterapeuta, nebo si nějakým způsobem poradit dál. Tak, jaký sporty jsou potom vhodný pro lidi, co hodně sedí? Tak, mám tam dvakrát třeba to kolo. A to z toho důvodu, že to kolo je dobrý, třeba to kardio, ale zase tam nějakým způsobem sedíte. Takže by pak bylo dobrý po tom kole ještě si dát něco, říkám hnedka po tom kole, ale nějakým způsobem doplňovat ten sport. Když to hodně shrnu, tak ty vhodné sporty jsou vlastně něco v tom smyslu, kde zapojete celé tělo. A to souměrně, takže například nějaké bojové techniky, které vás nepustí, jako třeba v poslovně. Posilovny jsou sice fajn pro začátečníky, anebo když chcete udělat nějaký ten bodybuilding a podobné věci, ale furt je to jak kdyby jedna trajektorie. Takže vy tam jedete pořád jeden a ten samý pohyb. Možná když máte pak činky a trošku víc si věříte nebo kladky používáte, tak se tam dá jako by s tím vyhrát, ale většina lidí se na ty stroje a prostě valí toto. A nedej bože, ještě valí toto. Takže oni vlastně jedou akorát znova to stejné, jak jsou v té práci, když to vidět, jo. Když se toho, abych byl takhle, tak budu dělat tohle. Pak ty body and mind formy, kde vy si vlastně zvyšujete zase to vnímání vůči tělu, protahujete si ty zkrácené struktury a posilujete střed těla. A nějaké ty kompenzační cvičení, které jsou přímo dělané na to. Jo, lezení je taky super, plavání je takový na pomezí, pokud máte dobrý držení těla, je to v pohodě. Pokud víte, že máte zvýšenou lordózu, tak už to tak v pohodě není, protože v té vodě nemáte oporu a ještě více tam vlastně prohnete, takže vás to neudrží. Takže pro takové lidi třeba vůbec neplavat.
Tak, cvičení k počítači, to si pak necháme na workshop, který bude následovat, takže kdo se tam dostane, jak se tam dostane. Budou tam nějaké praktické ukázky a víc prostorů pro osobní dotazy. A můžete se podívat na nějaké typické denní pozice ze života. Takže když si všimnete pána, co hraje golf, dobře, beru už nějakým způsobem starší, už se asi nedokáže tolik srovnat, protože už stuhla a neřešil to včas, tak je tam nějaký způsobem ohlý. Paní, co drží krabici, taky drží přes záda, takže ona vlastně protlačí břicho vpřed a nepoužívá břicho, to úplně vypla. Takže tam, jak jsem říkala o tom hlubokým stabilizačním systému nádechu a podpory zevnitří pádeře, tak to úplně vyřadila, takže veškerý tlak je na plotinkách. Plán je krásný případ toho, jak si udělat nějakého housera nebo taky zase výhru z plotínky. Opět to zvedá přes záda. Měl by se to zvedat přes dřep. Jak by ten dřep měl vypadat, to asi nechám na workshop. Tak, co špatně na tom obrázku, paní dole, co zvedá tu činku? Ano. A víte, proč to dělají? Dobrý. Oni to dělají proto, vlastně ten bench jdete, abyste posilovali střední vlákna prsního svalu. V momentě, kdy se takhle zapře, vlastně prohne v těch zádech, tak ona změní úhel hrudníku vůči paži a ten bench vlastně zvedá přes spodní vlákna prsního svalu, který jsou v zásadě silnější, takže ona tímhle způsobem dokáže zvednout víc. Ale už neposiluje ty střední vlákna, který vlastně tím benchem chtěla posilovat, a navíc se tam prohlá v těch zádech, který tam jako nevýslovně trpí. Jediný bonus, co bych tam tak viděla, že se protahuje ty flexory kyčle. Ale to se dá dělat i mnohem šetrnější cestou. A paní paní za kočárkem, která tlačí kočárek, tak opět to tlačí, nejde zase tak moc vidět, ale tlačí to zase těma zádama a vy si můžete všimnout, že to spodní břicho má víc povolený než tu horní část. Takže ona vlastně jako zase vypojí to břicho a zase to je všechno na zádech. Tak, tady se můžete podívat, tohle už je můj klient. Já doufám, že to všichni uvidíte. Je to po roce cvičení, kde vlastně my jsme začínali s tím, že neměl žádnou tu aferentaci, takže vůbec netušil, kde to tělo má, jak se má hýbat. Nějakým způsobem se to překousli a vlastně po roce cvičení jemu se srovnaly ty záda, takže už nemá takovou kyfózu. Kyfóza je to ohnutí. Jenom zdůrazním, že to je přirozený stoj, že to je fotka, řeknu, postav se tak, jak tě přirozený, ještě si kolikrát zavřem oči a za pochodem si na místě, aby to opravdu nějakým způsobem nedržel a pak se udělá pár fotek. Takže my jsme vlastně zaktivovali to břicho, takže ne, že by on zubnul, jak můžete vidět na ty první obrázku, že má to vyvolané bříško, ale na ty druhé fotce už je to nějakým způsobem aktivní. Bradavka mu vystoupala vejš. Není to po plastické operaci, ale to z toho důvodu, že ten hrudník, co měl právě takhle zavřený, tak jsem mu otevřel. Jo, takže mu to všechno, takže mu najednou vyrostly i prsa. To je stejný jak u ženské, tak já to už to pak přehání. A ještě ta ruka má menší vnitřní rotace, což je taky důležitý. Protože většinou ty zemní otátory ruky jako ochabují, to je to, jak jsem říkala, že moc nedáváte. Tak my jsme z toho jako všechno moje udělali, dobře, tak možná bych někdy něco někomu dal. Tak. Tohle není můj klient, ale tady jenom ukážu, jaký vliv na vás má únava. Pokud vy po svém těle budete chtít, aby třeba sedělo rovně, což je fajn, ale jenom zdůrazním to sezení rovně, co tam třeba předváděla ta paní, by měla být nějakým způsobem vaše výchozí pozice, ale určitě byste to neměli sedět celý den. Pořád je to sezení, pořád tam jsou ty problémy, co jsem říkala i předtím. Měli byste to nějakým způsobem prokládat pohybem. Každou půl hodinu si udělat nějaký jednoduchý kompenzační cvičení, to si tím ukážeme pak na tom workshopu nějaké ukázky. Ale v momentě, kdy se unavíte, tak už nemá smysl ani s tím bojovat a sedět rovně. Že to tělo jak je unavený, tak už to taháte vším možným. Takže je lepší se tam vyvalit nějakým způsobem a snažit se co nejvíce ulevit, pokud v té práci musíte být, tak tam zůstaňte a nějak se to jako zjednodušte, co nejvíce to půjde. Když nemusíte, tak se na to doma už vykašlete, abyste se radši nějak projít, něco odpočinout, prospat. Proč to říkám, tenhle jsem pán, tam vidíte právě, že má skoliozu, má nějakým způsobem tu pánev úplně vyosenou, je tam zrotovaný, ty ramena jsou v úplně šílený pozici, hlavu má úplně vepředu, úplně rozbitej, to asi vidíte všichni. A jak jsem mu říkala, hele, ty bys měl asi začít cvičit, tak ke mně přijď a přišel ráno a byl úplně rovnej. Jenom se vyspal, trošku se refreshnul a to tělo mu zase nějakým způsobem fungovalo. K tomu nebude mít teda sklony pořád, když bude unavený, ale jenom zdůrazňuji, únava má velký vliv na vaše tělo. Takže,
Co si z dnešní přednášky tedy odníst? Tak je, nastavení toho pracovního místa. Pokud ten monitor budete mít dole, budete pracovat na počítači, tak vás to furt bude nutit se k tomu počítači nějakým způsobem ohnout. Když se zvednete výš, už je pro vás jednodušší se na ten monitor zaměřit nahoru. Čím je trošičku problém, pro vás to bude nepříjemný na začátku. Takže jak jsem říkala, postupně, pokud na to nejste zvyklí, a vydržet tom třeba chviličku a pak se dá zase voraz. Ideální set pro každého bude trošičku jiný. Jo, záleží na tom, jakým způsobem máte za ty léta, co to tělo používáte, nějakým způsobem posunutou páteř, takže potom se tam postupuje individuálně. Dobrá židle, jelikož je to váš nejčastější nástroj, akorát vy jako nástroj budete spíš považovat ten počítač, tak ta židle je to, na čem sedíte. Takže ten nástroj je spíš ta židle, to byste měli hodně vzít v potaz. Cvičení pravidelně, každý den, jak jste viděl ten graf, tak tam ta zelená část je hodně málo. Pokud se vezmete, výzkumy ukazují, že ta jedna hodinka denně je málo, takže vy, když samozřejmě chápu, že na to nemáte čas, nějakým způsobem prostě se můžete dát předsevzetí, teď budu prostě každý den 2 hodiny se věnovat cvičením, nezvládnete to, vůbec nevadí, stačí v té práci, že budete dodržovat nějaké pravidla typu každou půl hodinku se protáhnu. Nějakým způsobem se dám prostě limit, že nebudu sedět zafixovaný v té pozici. Sportujte pro zdraví a ne pro zábavu. Takže pokud už si ten sport vyberete, tak prosím vás, nejděte na krev. Jo? To, že jste nějaký den uběhli 10 km, neznamená, že druhý den to musíte uběhnout znova. Třeba vám to zrovna vůbec nesedne, tak není žádná ostuda, když uběhnete 2 a vykašlete se na to, protože to zrovna nejde. Jo? Je to stejně jako s tou únavou. Poznat svoje tělo, trošičku víc to začít vnímat, abyste vůbec tušili, co je správně, co vám to tělo se snaží říct, protože spoustu lidí má problémy, ani o tom neví, protože už se úplně odstřihli jako kdyby od těch bolestí a to tělo vlastně používá jenom pro to, aby přesunuli hlavu z místa A do místa B. Necítíte to, co mi jde, to je trošičku nepříjemný. Je to stejně spojené jako s tou posilovnou, kde vlastně tlačíte ten bench nebo zdvíháte ty bicepsový činky. To jsou ty věci, co vám půjdou. To, co vám nepůjde, tak je právě ta zemní rotace, to dávání lidem, nebo nějaký různý posilování zad, protože to jsou ty ochablý svaly. Tam ty jsou na to zvyklí, ty to zvládnou. Ale vy potřebujete právě, abyste zrušili ty disbalance, cvičit to, co vám nejde. Poradit se s odborníkem, na mém webu tam je článek o tom, jak poznáte toho trenéra, takže tam je řečený, pokud bude takhle, tak to asi nebude zrovna to nejlepší. Víc pohybu do svého života, jak jsem říkala, jo, když jdete do práce, zkuste to na kole, nebo zaparkujte to auto aspoň trošku dál, do eskalátoru můžete chodit pěšky, nemusíte čekat, že vás to vyveze až nahoru. Už to trošičku jen takhle, každý krok se počítá. Zaměstnáváte levou ruku. Tak, pokud jste praváci, zkuste zaměstnat i tu levou, zkuste leváci i tu pravou. Takže pokud berete třeba za kliku pravou, tak zkuste někdy i levou, je to docela sranda. A cvičíte s tím mozek, je to dobrý jako prevence třeba na nějaké poruchy ve stáří. Přerušovat osezení, jednoduchá pravidla, jako třeba ty eskalátor, nebo když posíláte někomu e-mail, tak pokud je ve vašem okrsku nebo kanceláři, tak se zvedněte, můžete mu říct, nemusíte mu to jenom posílat, aspoň navazujete nějaký sociální vazby. No a to dýchání je tam docela důležitý, protože pokud vy neumíte správně dýchat, tak když pak chcete pohnout potom ruku a nepracuje vám ten střed těla, tak to taháte jenom těma špatnýma svalama v uvozovkách. Jo, jakoby tam zapojit ten správný systém. Momentálně tady se trošičku zkusím prodat. Založila jsem společnost Reset, kde vlastně teďka chodíme do firem s dalšíma kolegama a tam jim tohle to všechno, co jsem vám tady hodně ve zkratce řekla, snažíme se vysvětlit i těm lidem potom v té firmě. Takže pokud by někdo chtěl nějakou intenzivnější verzi, tak pracuje v nějaké firmě, která by mu to umožnila, jakožto placený bonus, místo těch věcí, co tam máte a nemůžete se z toho vybrat, tak aby to měl nějaký smysl, tak se můžete zkusit ozvat. Tak, to je ode mě vše a můžete se ptát, máme nějakých 5 minut. Takže nějaký dotazy? Já mám dotaz, já jsem přišla, povolám se trošku později, ano. Ale na konci jsi byla krásné shrnutí a já třeba hodně cvičím. Myslím, že mám i kvalitní šity teďkon, ale zároveň mluví čím nějakým víc. A především, čím to je, jestli to je těma špatnýma cvikama, ale ty jsi nezmínila třeba posta, tak si myslím, že spousta lidí neřeší vůbec ty madrace. Jo. A ta kvalitní madrace, třeba stojí na břiše. Takže já si permanentně, já už si nějak tak si blokuju pás, že nevím, jak dlouho jsme na břiše, ale vidím se na zádech. Takže když
prostě představit, že 3 hodiny mám takhle hlavu a celou váhu svého těla vlastně si to blokuju, tak tam kvalitní matraci si myslím, že tady ještě na to důležitější než pro ty, co jsou. Jo. Se tím madrací, tak lepší jsou spíš ty tvrdý, ale pak záleží jak pro koho, jo. Tam je to zase, když má někdo prohlíté záda, tak lepší tvrdší madrace, protože se tam líp sedne a pak zase musí podkládat nohy. Ale spíše to, co se týče těch zad, tak bych to směrovala možná na to cvičení, že tam nějakým způsobem dochází k přetěžování té struktury, než aby se tam jakoby řešila ta příčina, že tam to je trošičku taková otázka na celou přednášku. A ta madrace tak jo, většinou jsem klientům, když jsem poradila nějakou tu madraci, tak říkám, většinou spali na měkký, říkala jsem, vezmi si tvrdou a bylo to lepší. Hlavně pro ty kyfotiky je to spíš takový příjemnější. Dotazy? Ano? Jestli je lepší spát s polštářem nebo bez? Když máš ideální držení těla, tak to zvládneš bez polštáře. Pak jenom problém to, že ta madrace nebo něco může být třeba tvrdší, tak si ten polštář je měkčí, tak je to jakoby příjemnější. Pokud má někdo už jakoby hlavu hodně vepředu a už to stuhlý, ho to nepustí, takže on by se tak vlastně ani nevyspal, takže on si to potřebuje podložit. A je to lepší jako mít ten polštář jakoby fakt tenoučky, ale vycházím z toho, že tam je to optimální držení těla. Něco mimo spaní, třeba o tom sezení, nějaký dotaz. Jestli pomáhají takový ty zdravotní židla? Jo. Třeba to funguje na stejném principu, jako například ty míče, jak se na nich sedí, že jo, takové věci. Tam to pomáhá nějakým způsobem, když to máš třeba 15 minut a pak je možno si to zaaretovat, aby se to nehybalo. Často nějakou s tou únavou, když si představíš, že celý den budeš sedět na takovýhle židli, tak je to tě prostě zničí. Jo, ty se pak přestaneš soustředit, těch 15 minut v pohodě, přijde si to jako, on se to chytne z pevního, super, prostě si nějak zapracuješ, je to trošku změna a pak to dát pryč, protože pak se na tom stejně takhle jako vyvalíš a už to držíš zase všem možným, jenom ne tím správným. Byl dobrý dotaz. Dál, ještě máme pár minut, tak jo, ještě stání v práci, to je teďka taková móda. Je to docela fajn, že tu pozici střídáte, ale zase v té práci stát, jakože to někdo úplně nahradí za to sezení, tak je není úplně dobrý. Takže potom, když jsou takový ty výsuní z toho třeba Sike, který já nevím, kolik stojí, ty jsou docela levný, takže si to prostě střídáte s tím, že se postavíte, sednete, to je výborná věc. Pak u toho stání ještě fajn, pokud někdo prostě má ty disbalance, což jako většina lidí má, pokud se někdo sedí, tak se to mohou při tom stání dát jednu dopředu. Taková fičura, ale hodně dobrá. Ne, prosím tě. Takhle o nějaký stupínek, o nějakou krabici dáme ve vzduchu. A můžeš se vyměnit, a se pak srovná zase. Ono pak je rozdíl, když stojíš jakoby takhle, anebo když stojíš aktivně. Jo, že když tu kyčelnu necháš prostě spadnout, tak je to v pohodě, jo. Když to normální člověk zvedne, tak se ta pánev nepohne prakticky. To jsou takové testy. Ještě dotaz poslední. Už sedím nějakou dobu díl v práci a pak už cítím, že to není úplně dobrý. A začnu takovou tu, nebo udělám tu výbornou věc, že si prokrutnu krk, nebo prokrutnu spodní, jo. Už to takový jako placebo, jestli řeknu taky, co si pamatá, je to lepší a nebo nebo spíš. Jak u koho, pokud tam ta blokáta opravdu je a ty si tím způsobem odblokuješ, což je klidně možný, tak je to v pohodě. Ideální by bylo tomu předcházet, aby tam ta blokáda nevznikala. Pokud to dělá někdo jen tak, že tam prostě křupne a nemá tu, není tam ta blokáda, tak se tam trošičku zadělává na problém. A pokud ji tam opravdu máš, tak jsem tam, je fajn si kdyby zbavit, to je v pohodě. Ještě někdo stihne? Nějaký rychlý dotaz? Ne, dobře. Tak jo, díky. Já vám děkuju.